Kdo vydrží víc. A máme vítěze druhého kola. Máma! Kdo vyhrál? Máma! 2-0. 2-0, co s tím uděláš? Já? Jseš libretí nebo co? Schlapíš se? Budeš na něj krvácet? Ne. Prostě nechce krvácet, to je jediný, co může dělat. Nic jiného už dělat. Umožit, to je taky. Umožit na něj, to je druhá možnost, ano. Jak se cítíš po vítězném zápase? No, takhle jo. Jak se cítíš? Taková Tak jo.